Dobrý den, vítá vás Jan Chromý. V této prezentaci ke kurzu Dialektologie a jazyková variace se podíváme na takzvanou dlouhodobou akomodaci. V minulé prezentaci jsme řekli, že komunikační akomodace je jev, který spočívá v tom, že mluvčí mají tendenci modifikovat způsob svého projevu na základě způsobu projevu jejich komunikačních partnerů. Když se nad tím zamyslíme, nabízí se otázka, zda to nějak může ovlivňovat užívání jazyka z dlouhodobého hlediska. Peter Auer a Franz Hinskens ve své studii navrhují třístupňový model jazykové změny, přičemž vychází právě z komunikační akomodace. Krátkodobá akomodace podle nich může u individuálních mluvčích vyústěvat do akomodace dlouhodobé. To v podstatě znamená, že soustavné modifikování způsobu projevu určitým směrem se u těchto mluvčích ukotví a modifikace se stává jejich standardním nebo běžným způsobem projevu. Dlouhodobá akomodace pak může na úrovni celého společenství vést k jazykové změně. Tento proces si můžeme představit v situacích intenzivního kontaktu mluvčích různých variet, což může být dáno třeba migrací nebo zmíšenou mobilitou, například cestování za prací do měst a podobně. Autoři tedy vlastně říkají, že tím, co dává do pohybu jazykovou změnu, je právě komunikační akomodace. Dlouhodobá akomodace se poměrně špatně zkoumá, protože se děje na individuální úrovni a výzkum by ideálně vyžadoval sledovat tyto změny v reálném čase, což by bylo z praktického hlediska nesmírně náročné. Jako taková je však dlouhodobá akomodace poměrně zřejmý jev, zvláště když se podíváme na to, jak mluví určití mluvčí, kteří řadu let žijí v prostředí, které mluví odlišně od jejich původního dialektu. Zřejmé to může být třeba v případě velmi blízkých jazyků, jako jsou čeština a slovenština. Můžeme se tady ostatně podívat na projev Andreje Babiše, jehož mateřštinou je slovenština. Ale je to zřejmé třeba i u mluvčích pocházejících z Moravy či Slezska. Vzpomeňme si ostatně na mluvčího číslo 2 z úplně první prezentace k tomuto kurzu, který žil velkou část života střídavě v Praze a na Moravě, což na jeho projev mělo výrazný vliv. Důležité je, že to obvykle není tak, že by mluvčí se vším všudy vyměnil jednu varietu za druhou, ale spíše tak, že se akomodace projevuje rozdílně u různých prostředků. V literatuře se mluví o různých faktorech, které to ovlivňují. Jednak je to explicitní povědomí o existenci určitých prostředků. Předpokládá se, že jevy, o jejichž existenci mluvčí ví, může do svého projevu přijímat rychleji než jevy neuvědomované. To souvisí i s tím, že může hrát roli to, z jaké je prostředek jazykové roviny. Například lexikální zásoba je často mluvčími přijímána rychleji než třeba fonologické či fonetické rozdíly. Roli může hrát i frekvence prostředků. Mohli bychom tady předpokládat, že frekventovanější jevy, jimž je mluvčí vystaven častěji, budou adaptovány rychleji než jevy málo frekventované. Dalším faktorem je pociťovaná nápadnost jevu. Některé jevy mohou být pro mluvčího nápadnější než jiné. V neposlední řadě je pak důležitá náročnost tvoření. Můžeme předpokládat, že třeba obtížně vyslovitelné fonetické kontrasty mluvčí budou do svého idiolektu přijímat méně než něco, co je pro ně produkčně jednoduché. Pokud se nad těmito faktory zamyslíme, můžeme si všimnout, že se různě doplňují, ale zároveň také překrývají. Zároveň můžeme říct, že tyto faktory nefungují nějak univerzálně, ale různě se mohou podílet na tom, jak dlouhodobá akomodace funguje v konkrétních situacích. V souvislosti s uvedenými faktory můžeme ještě zmínit Lebovovo rozlišení variant na tzv. Indikátory, markery a stereotypy. Indikátory jsou varianty, kterých si mluvčí obvykle vůbec nejsou vědomi a které nezprostředkovávají žádný sociální význam, a tedy nevariují stylově, ale pouze sociálně. Jinými slovy, indikátor je něco, co je v mluvě jedince do nějaké míry přítomné, různí mluvčí se v tom liší, ale obvykle to není uvědomované. Příkladem může být krátce vyslované mit místo mít, což nezřídka používají mluvčí ze severovýchodních Čech. Druhý typ variant, takzvané markery, mají oproti indikátorům sociální význam a jsou široce uvědomované. Jsou tedy předmětem stylové i sociální variace. V angličtině se jako typické markery uvádí plozivní výslovnost think místo standardní think. V češtině by markerem mohla být třeba unifikace paradigmat. Tvary jako oni prosej, trpěj, sázej, dělaj, místo prosí, trpí, sází, nebo sázejí, dělají.
Třetí typ, který Lebov vymezuje, je takzvaný stereotyp. Stereotyp je varianta, která přímo reprezentuje mluvu určité skupiny mluvčích a bývá i předmětem hovoru, vtipů a podobně. Typicky jsou stereotypy negativně hodnocené a takzvaně stigmatizované. Příkladem stereotypu v češtině by mohlo být protetické V, které je zejména mluvčími z východní části Moravy hodnoceno výrazně negativně. Dalším příkladem může být třeba slovo hele, které se používá v Čechách, ale na Moravě nikoliv. Rozlišení na indikátory, markery a stereotypy můžeme usoustažnit s procesem dlouhodobé akomodace. Můžeme například předpokládat, že nejrychleji mluvčí bude přijímat markery, protože nebývají spojeny s negativním hodnocením, ale zároveň jsou uvědomované. Naopak indikátory mluvčí možná přijímají pomaleji, protože nejsou uvědomované a tím pádem je mluvčí nezaznamená. A stereotypům brání v rychlém přijetí do idiolektu jejich negativní hodnocení. To například může pomoci vysvětlit, proč někteří mluvčí z Moravy, kteří žijí dlouhodobě v Čechách, jen velmi omezeně používají protetické V, zatímco jiné obecně české varianty užívají běžně. V každém případě je třeba říct, že se zde pohybujeme spíše na úrovni hypotéz. Rozlišení těchto tří typů variant však může při výzkumu dlouhodobé akomodace pomoct. Mezi pěti faktory, které hrají roli v rychlosti přijímání různých prostředků do vlastního idiolektu, jsme zmínili nápadnost jevu, takzvanou salienci. Té se v literatuře věnuje více pozornosti. Jednou ze zajímavých prací je studie Paula Kersvilla a Anne Williams, která se snaží identifikovat klíčové rysy nápadnosti. Autoři dochází k tomu, že univerzální rysy nápadnosti neexistují a že ve specifických situacích mohou být nápadné určité prostředky, které jinde nápadné nejsou. Kersville a Williams rozlišují tři komponenty nápadnosti, a to jsou samotná přítomnost jevů, dále vnitrojazyková vysvětlení, jako jsou třeba fonetická vzdálenost, semantická průhlednost, frekvence a podobně, a dále vnějazykové faktory. Zatímco první dva faktory, tedy přítomnost jevu a vnitrojazyková vysvětlení, považují autoři za nutnou podmínku toho, aby byl jev nápadný, právě posledně zmiňované faktory, kam spadají různé kognitivní, pragmatické, sociálně-psychologické a další faktory, považují autoři za skutečnou příčinu toho, že je jev nápadný. Vnějazykové faktory jsou tedy podle Kersvilla a Williams tím, co mluvčí motivuje k tomu, aby se určitým způsobem jazykově chovali. Na závěr této prezentace pro vás mám jeden tip ke čtení. Jedná se o klasickou knihu Petra Tradgilla Dialects in Contact, která pojednává o kontaktu mezi různými varietami a přináší nejrůznější poznatky z jazykově různých prostředí. To je ode mě v tuto chvíli vše. Naschledanou příště.